Ludgeřovicích se sešli rodiče a jejich ratolesti s vedením obce na významné události vítání občánků. Dnes máme tady 22 dětí, s tím, že z toho je 14 holčiček, 8 chlapečků. Kulturní program na této akci obstarali děti z mateřské školy. Takhle skáče pravá nožka, takhle skáče levá nožka. Děláme tuto akci vždycky dvakrát do roka a průměrně se to hýbe kolem těch 20 dětí. To znamená, předpokládáme, že i na podzim bude zhruba těch 20 dětí opět. Každý rodič byl poté vyzván k podpisu do pamětní kroniky, přičemž od obce převzal také dárky. My jako obec Ludgeřovice přispíváme každému rodiči ve výši 2000 korun. Je to jednorázová platba vlastně na potřeby tohoto dítěte a samozřejmě je zde vždycky nějaká kytička. Určitě bych jim popřál, aby se jim v naší obci líbilo, aby zde byli spokojení a aby naše obec dále zkvétala právě i díky těmto mladým lidem a jejich dětem. Pro děti i rodiče to byl jeden z významných kroků na společné cestě jejich životem. Z Ludgeřovic Markéta Jeníková.